Ahoj Žižkováci, ahoj Viktoriáni, po čase vám zase přinášíme další díl našeho magazínu Žižkov Tempo, u kterého vás zdraví už tradiční průvodci Martin Mudr a Díra. Ahoj Žižkováci, zdravíme vás. Ahoj Žižkováci. No a dnes s námi, jak už je obvykle, zajímavý host. Dnes vedoucí sportovního úseku, sportovní manažer, sportovní sekretář, takhle bychom to nějak nazvali, Zdeněk Koukal. Mladší. Můžu říct mladší? Nebo... Jo, určitě. Tak táta taky manažeruje. Tak já bych chtěl teda taky pozdravit Žižkováky a můžeme začít. Můžeme začít. Zdeňku, vítej tady v našem magazínu. Začneme aktuální situací, jak už to tak obvykle děláváme. Máme za sebou nějakých, jestli se nepletu, 11 kol. Čeká nás teď o víkendu výjezd do Pardubic. Z tvýho pohledu, jak zatím sezóna vypadá? Tak z mého pohledu samozřejmě vedeme tu třetí ligu, což je pro nás super, co jsme si předsevzali. Nějaký tenhle ten cíl, chceme samozřejmě co nejrychlejš postoupit, to asi víme všichni, proto i děláme takový ty kroky, které děláme skrz hráče, skrz takovýhle prostě tréninkové věci, zápasy, kdy prostě jsme na profesionální úrovni. A samozřejmě takhle, chtěli bychom víc těch bodů, samozřejmě měli jsme tam nějaký hluchý období, kdy jsme remizovali tady s Velvarama, prohráli jsme v Benešově, což samozřejmě nás všechny naštvalo strašným stylem, ale teď se to zase trošku zvedlo, vyhráli jsme 5-0, myslím si, že větším rozdílem s tím Ústí, takže na jednu stranu samozřejmě spokojenost, na druhou stranu nás mrzí, že nemáme víc bodů, ale zase musíme s pokorou a jít do dalšího zápasu tím, že ho chceme vyhrát. Takže chceme 90 bodů za sezonu a už se to nepovede. Teda. To už se nám asi nepovede, ale jak říkám, prostě i ta třetí liga je strašně těžká. Víme, čím jsme si tady prošli ten minulý rok, kdy se spadlo a trošku jsme se potřebovali nějak zvednout. Udělali jsme takový menší řez v týmu a přivedli nějaký hráče, o kterých jsme přesvědčení, že by mohli nám pomoci tomu rychlému návratu zpátky do té druhé ligy a i tý druhý lize, že by mohli být jakoby hráčema, který by mohli hrát rovnou tu soutěž. Teda pokud se postoupí samozřejmě. Tohle jste už tady několikrát zaznělo, vlastně, že Viktorka zůstala jako i v té vlastně amatérské soutěži na profesionální bázi. Přišly výrazný jména, ty se můžeš pochlubit, máš tam určitě prsty, řešil si přestupy a příchody kluků. Tak samozřejmě je to celý globální, celého týmu, jakoby, nebo z tady toho úseku přes ten sport. Řešili jsme to s trenérama, řešili jsme s vedením, prostě ty hráče na některé peníze jsme měli, na některé jsme přivedli za nula peněz, tím, že třeba se jim dávali nějaký jakoby bonusy za ten podpis, že byly za nula, samozřejmě to se dělá normálně. Nám se povedlo docela přivíst, si myslím, pěkný jména a ty kluci zapadají do toho, vesměs skoro všichni hrajou, takže myslím si, že se nám to zatím v uvozovkách podařilo a uvidíme, co bude dál. No. Vlastně, jak to tady bylo už v minulých sezónách, vlastně drtivá většina těch kluků jsou vlastně patří Viktorce, jsou to vlastně přestupy. Jo, vlastně jediný, kdo jsem koukal na hostování, je Michal Hynek z Boleslavy. Přesně tak, tak Míša Hynek jsem přišel na hostování, to je jediný hráč, který jakoby jsme vlastně udělali na to hostování. Nechtěli jsme jít touhletou cestou, která tady vznikla předtím. Prostě buď to budou hráči Viktorky, kteří za ten klub chtějí bojovat, chtějí za něj makat, chtějí tam odezdat všechno. Teď nic proti Míšovi, který tam vleze vždycky nebo hraje od začátku a pomáhá nám taky jakoby velice dobře. Dřív ty kluci, někteří se nám nepovedli, samozřejmě trošku jsme se spálili prsty tady těma cizincema, který prostě neměli takovou kvalitu, aby prostě tu Viktorku zachránili a bylo to vidět i pak v kabině a bylo to vidět na hřišti, že ty kluci prostě nechtěli, nechci to říct, nechci jim šáhat do svědomí, ale když jsem přišel já dolů do té kabiny a byl jsem vlastně tím trenérem na těch pár kol, tak jsme tam museli do toho šáhnout velkým jako razantněji, protože se mi nelíbily některé přístupy těch hráčů, co tam předváděli. No. Ale nechci to házet vůbec na ně, jako to je vesměs, jak jsem říkal už před chvílí, ten globál takový, který tam vzniknul předtím už. Tak ono, ty sám sedl vlastně několikrát jako hráč na hostování, tak jak to tam je s tou motivací?
Tak tam je to samozřejmě, dáváš dobrou otázku, tam je to o tom charakteru toho hráče. Ten hráč buď někam přijde a má to třeba tím, že se chce někam dostat, jo, že třeba já jsem byl hodně na hostováních, tehdy jsem byl mladý kluk, vlastně jsem začínal tu fotbalovou kariéru, takže vlastně kam jsem přišel, jak jsem se snažil hrát naplno, aby jsem se vrátil zase zpátky do toho týmu, z kterého jsem tam vlastně odcházel, abych se ukázal trenérovi, abych prostě tu šanci pak dostal v tom týmu. A já jsem to měl trošku jináč hozený, protože samozřejmě víme, jaký někteří ty hráči jsou. Já jsem nechtěl sedět na lavičce, spíš jsem to bral motivačně s tím, že můžu někde hrát, a nebral jsem to jako boj potupu, že jsem šel třeba z první ligy do druhé ligy prostě někam na hostování, ba naopak. Bral jsem to jako ten krok, že můžu někam zase vystřelit tam odsaď, že se mi to povede nebo nepovede. No. Z toho aktuálního manšaftu, který teďko Viktorku táhne a drží na prvním fleku, možná to řeknu blbě, ale máš nějakýho favorita, nebo líbí se ti někdo víc než ostatní svýma aktuálníma výkonama? Tak jako, takhle bych to nechtěl hodnotit. Samozřejmě ty kluci, je jich tam 11 plus zbytek na střídání, tam si to musí sednout, jako si to sedlo třeba teďko s tím Ústím, že se nám to podařilo, hráli jsme hezký, líbivý fotbal, si myslím. Honili jsme ty kluky nahoře, dali jsme 5 gólů, 5 branek, krásných po krásných akcích, takže to se mi líbí. A že bych někoho vyzdvihával, samozřejmě jsou tam někdy výkony, které se mi líbí víc, a někdy jsou výkony, které se mi nelíbí, protože vím, co v těch hráčích je, protože jak jsme je přiváděli, tak samozřejmě máme nějak lehce vyskautovaný, takže víme, co v těch hráčích, jakoby, co oni dokážou. A Pak je to vidět na tom hřišti, že vidíte prostě, že ten hráč do toho asi, nechci říct vůbec, šá do svědomí, že tomu nedává všechno, ale prostě jsou zápasy, kdy se mu daří, a jsou zápasy, kdy se mu nedaří prostě. Už to tady padlo, 2 zápasy nebo 2,5 zápasu se nám příliš nedařilo. Asi byla trošku i jako zvýšená hladina hluku v kabině. Zasahuješ ty trenérům do tohohle toho? Zatáš si svoje? Tak jako trenérům, jestli zasahují do toho, samozřejmě, že trenérům nezasahují. Doplňuješ. Ne. Trenérům do toho nezasahují, snažím se jim do toho teda nezasahovat, protože kdybych jim do toho zasahoval, tak ty trenéry tady nemusíme. Že těm trenérům věříme, přivedli jsme si je a věříme v jejich práci. Samozřejmě někdy to skřípe, protože vy to vidíte jiným okem, trenéři to vidí jiným okem, takže samozřejmě pak jsou nějaké sezení po zápase, kdy si to rozebíráme, ty zápasy, říkáme si to samozřejmě teď po Velvarech a hlavně po tom Benešovu, co bylo větší rozebírání, tam jsme to rozebírali až úplně jako bych to řekl, do posledního šroubku, kdy jsme prostě každý si k tomu řekli nějaký názor a od toho jsme se chtěli odrazit. Protože kdybychom si to neříkali a furt bychom se tady pláceli po zádech, tak zase na druhou stranu jako se nikam neposuneme. A fotbal je o tom si vyříkávat ty chyby a učit se z těch chyb a jít pak dál a eliminovat ty chyby. No. Teď tedy do konce podzimní části sezóny, jestli dobře počítám, 4 zápasy. S čím budete spokojený po podzimu? Nebo byste tak byli spokojení? Spokojení, ale zase to je jako dvouseční, protože samozřejmě my máme nějaký tým, kterýmu věříme, a ten cíl je jasně daný, takže hlavně s pokorou, nechtěl bych urazit žádný jiný týmy, ale pro nás je plný počet bodů, prostě my jako my nemůžeme cuknout, my nemůžeme jít koukat doleva doprava, my prostě musíme jet a šponovat to přes ten závit, úplně udělat co nejvíc bodů a s těmi budeme spokojení. Fajn, takže zhruba stejný takže, pohled no, jako my fanoušci. Ne, jasně, takže jako vyhrávat chce každý. Samozřejmě jsou zápasy, kdy se vám to nedaří, že jo, to si nemusíme nahávat. Ale prostě říkám, proto musíme udělat maximum, aby jsme prostě udělali ten plný počet bodů a aby se nám dobře dechalo, aby jsme měli nějakou záplatu, jakoby, nebo aby jsme, ne záplatu, ale aby jsme měli něco jakoby za sebou, nějaký ty body a měli jsme dobrou zimní přípravu a odpíchli jsme se do té jarní části prostě třeba s bodama, co budeme mít navíc, aby se nám hrálo líp a nemuseli jsme tady samozřejmě po každém zápase si kousat nechty nebo při zápase, aby se náhodou něco nestalo, a říkám, to je všechno na hráčích teď a na tom, jak se na to připraví, na ty zápasy. A když to fakt řeknu blbě, my nic jiného nebereme než plný počet bodů. Jako.
No a říkáme to furt a zopakuju to i dneska, pořád je na konci ta baráž ještě. Samozřejmě to je strašně nevyzpytatelný, z čeho se i bojíme trošku, nebo takhle říct bojíme. Je to blbý říct bojíme, jsou tam obavy, ale jsou tam takové obavy menší, protože ta soutěž samozřejmě můžete vyhrát o x bodů, nebo ji můžete vyhrát o bod. Máte celou vlastně jakoby tady tu sezónu, nějak to drtíte, dřete to. A pak přijde baráž a může se stát cokoliv. Je to prostě jako nevyzpytatelný. Za mě já absolutně nechápu, že se takhle hrajou tady ty baráže, ale to je už je na jiný vedení nebo na někoho jiného. Je to prostě, nemyslím si, dobrá situace nebo dobrá věc. Takže probrali jsme aktuální chod týmu, chod klubu. Teď by jsme se malinko posunuli k tvojí práci. Jestli by jsi byl ochoten a schopen nám trošičku poodhalit ten systém tvojí práce, jak se ty hráči vybírají, kdo je oslovuje, jak to probíhá ty příchody. Tak jelikož to řeknu takhle, byl jsem tady předtím vlastně trenér, takže já už jsem měl vytipovaný nějaký hráče předtím, který jsem pak samozřejmě řešil s trenérama, kteří přišli. Trenéři nám dali svolení k něčemu, něčem si přišli trenéři, takže je to normální, zavolám jim já, nebo jim zavolá trenér prostě, který se s ním o tom baví a pak řekne, že mu zavolám já, no a pak si ho pozveme a přijede sem nebo jedeme za ním a řešíme s ním prostě finanční stránku a řešíme s ním takový ty věci kolem a ubytování a takový. A hlavně se ho ptáme, jestli vůbec jako chce přijít a koukáme hodně i na ty charakterní typy, protože, jak říkám, nechceme tady mít nějaký hráče, který sem půjdou jenom za penězma a takovýhle, ale spíš, aby sem šli i se prosadit a aby se třeba i mohli dostat někdy v budoucnu do té první ligy a hlavně, aby je to bavilo tady. Ideálně z Viktorku do první ligy. Přesně tak. Probrali jsme teda příchody do klubu a ještě bych se rád zeptal, jestli o tom můžeš promluvit. Uplavala vám nějaká větší doba, kterou jste chtěli mít v manšaftu před sezónou? Tak uplavala samozřejmě vesměs ty hráči, který jsme si vytipovali, všichni jsou tady. Je tam jeden hráč, o kterého stáli hodně trenéři. A ten nám bohužel uplaval, ale z hlediska spíš sportovní stránky, protože ten hráč se viděl, protože není úplně jakoby nejstarší hráč, je mu ještě nějakých 25-26 let a ten se viděl trošku někde po sportovní stránce jinde. Samozřejmě je to strašně těžký, protože jsme ve třetí lize, ty kluci to taky mají někteří v hlavách, že to je jakoby pro ně potupa jít třeba z první ligy do třetí ligy, takže za to se na ně nemůžeme ani zlobit. My jsme mu nabídli nějaké podmínky, myslím si, že až velice nadstandardní podmínky, i na první ligu si myslím. Takže ten hráč spíš po sportovní stránce nám utek a teď on vlastně hraje druhou ligu ve Vlašimi. Takže asi takhle bych to řekl. Že to byla teda minulost a teď malinko výhled do budoucnosti, protože už se pomalinku blíží zimní pauza a tam se to zase roztočí. Už přemýšlíte nad tím, jak eventuálně ještě posílit Viktorku? Tak samozřejmě, že přemýšlíme pořád. Jako jezdíme se i dívat na některý hráče, máme něco vytipovaného zase. Já mám strach do toho, nebo takhle, když to řeknu blbě, ne strach, ale nechce se mi do toho moc až tolik šahat, protože si myslím, že ten mančaft je dobře složený, z dobrých kluků charakterních. Uvidíme, trenéři tam mají taky nějaké představy některých postů, kde bychom chtěli doplnit. Ale vesměs všechno bude záležet na těch hráčích, kteří tady jsou, jestli nás budou chtít opustit, nebo jestli přijde nějaká nabídka na ně z vyšších lig, jestli budou mít jakoby v uvozovkách zajíčí úmysly jakoby tam jít, tak samozřejmě budeme hledat potom ty posty post za post. Ale teď v tuhle danou chvíli máme vytipovaný asi 3 hráče, ale jestli tomu dojde nebo nedojde, to je teď ještě brzo jakoby hodnotit nebo říkat. Dobře se nám to poslouchá jako fanouškům, protože vzpomínáme na minulý sezóny a půl sezóny, kde se tady protočila polovina až 3/4 manšaftu vždycky. Jasně, teď by to mohlo být tak, že do tohohle to nechceme. Opravdu, jestli jakoby budeme doplňovat, tak jak říkám, post za post, anebo doplníme vhodně třeba jedním až dvouma hráčema. Vícero prostě těch hráčů ani nechceme přivádět, protože to je samozřejmě zase zabudování těch hráčů a může to trvat delší čas. Teď si myslím, že se to
ta sestava nějak sedla, ustálila se a dobře tam i ty hráči, kteří nastoupí do toho zápasu, tak odvádějí dobrou práci, takže oni pak i třeba jdou hrát ten další zápas, takže myslím si, že tady je 15-16 kluků, teď se nechci dotknout toho zbytku vůbec ne, který se protáčejí, který hrajou furt a myslím si, že i někteří kluci, co chodí z lavičky na hřiště, tak že by v jiných týmech prostě hráli v základu. Míro, máš ještě něco k tomuhle tématu? Já jenom krásně poslouchám a poslouchá se to hezky. Takže. Výborně, tak teď to poslouchání trošičku přiostříme, protože nejen Ačkem živ je sportovní manažer, sportovní sekretář. Máme i Bčko a tam je to trošičku o něčem jiném. Tam možná se těch hráčů nedostává, těch kvalitních, myslím. No ale tak máme tři výhry za sebou. Teď takže je fakt, že v posledních třech zápasech i díky tobě, že jsi šel jenom na levičku, tak se začalo trošku dařit. Ne. Jak s tím Bčkem? Tak Bčko je samozřejmě, neříká se mi to lehce, protože pro to Bčko je pražský přebor, samozřejmě pro ty kluky, pro toho tady i máme, aby ty kluci prostě, kteří jdou z té 19, aby se měli kam posunout, aby tam prostě si chodili zahrát někteří hráči z Ačka, aby to byl takový dobrý mix mezi nima prostě, když se někdo pozranění nebo něco takovýhleho. Samozřejmě pro ty kluky je to obrovský skok, ať se třeba někdo na mě zlobí nebo ne, ale prostě dorostenecká liga a dospělej fotbal je prostě úplně o něčem jiným. Ty kluci si na to musí nějak zvyknout, je to rychlejší, soubojovější, je to prostě takový, i když je to pražský přebor, tak si myslím, že pražský přebor je na úrovni divize tady v Praze, protože tam jsou ty hráči, co už nechtějí jezdit ty divizní zápasy, kde jezdí tadyhle plácnu třeba do Chebu, nic proti ním, ale to radši se tady vyspí a pojede ráno na Zličín se zahrá, nebo na Viktorku, než aby jezdil takovýhle štreky, takže ty zápasy jsou někdy i dobrý, nebo takhle jsou dobrý, a akorát, ať se dostanu k tomu jádru věci, to Bčko je jakový odsunutý spíš na tu druhou kolej, což mě trošku mrzí, protože bychom se, teď budu trošku zasahovat do našich řád, ale je potřeba s tím trošku víc pracovat, s tím Bčkem. A ono se to jakoby moc nedá skloubit Ačko, Bčko, jakoby dohromady, protože opravdu jedete nějakou, jste na něčem najetý, a najednou přijde to Bčko, jako musíte přehodit tu výhybku a teď se začít rychle jako řešit to Bčko, jo, a vždycky to tady máme v pátek nebo ve čtvrtek, kdy se nám to takhle všechno jakoby nabourá, že řešíme nominace, takovýhle věci, z dorostu, s dorostem, jakoby, a pak je to na ty víkendy takhle, jak to je, no. Když jsi zmínil tu nominaci, tak kolikrát do toho Bčka spadnou i kluci, kteří se nevejdou do toho kádru Ačka pro mistrák? My se na těch zápasech vydáváme poměrně pravidelně. Nechci říct, že je to nějaký pravidlo, ale přijde mi občas, že kluci z Ačka, že to tak úplně nebaví v tom Bčku. No, to je právě to zase samozřejmě. A jako jsem ten fotbal hrál, tak vím, co se jim třeba honí v hlavě. Oni jsou naštvaný, že nejsou v nominaci, že prostě chtějí tady být v tom Ačku. Samozřejmě tam může hrát jenom 11 lidí, plus jsou nějaký na lavičce. Ty kluci by to měli brát spíš tak, že se jdou rozehrát, že budou mít to herní vytížení. Jo, jestli ty kluci, to už je pak na nich, jestli to berou takhle, jakoby, že to je pro ně potupa, nevím, co se jim honí v hlavě. Samozřejmě pro nás je jednoduchý říct, hele, on nehraje, protože se mu nechce jít hrát za to Bčko, že jo? Ale my musíme hledat ty příčiny k tomu, proč nechce jít hrát za to Bčko. Proč já jakoby teď zase odskakuju, ale chápu ho na jednu stranu, že prostě on je tady kvůli Ačku, aby se tam dostal, no ale když se tam nedostane, tak prostě musí, kde jinde se má ukázat. Tréninku není za stolik, nebo takhle, tady tréninku je dost, ale když jste nějak najetý, tak samozřejmě ty trenéři vybírají furt ty hráči, kteří jim sedí teď víc, kterým se jim daří i a do toho Bčka prostě ten kluk si mají zahrát, rozehrát se a aby ho to bavilo, ten fotbal ho musí bavit a pokud jde hrát za Bčko a fotbal ho nebaví, tak si to pak vyhodnotíme a asi ten hráč tady nemá co dělat. No. Já teda vůbec nechci to nějak schazovat, že by to mělo být nějaký pravidlo, ale v minulosti si pamatuju z té slavistické éry třeba, když tady byli mladí slávisti, zejména ty cizinci, tak to bylo kolikrát tragédie na to koukat. Ne, je to tak. To se zase budu opakovat. Ten kluk prostě musí chtít hrát a musí si to vzít, sugerovat do hlavy, že to je pro něj spíš jako
místo tréninku, aby měl to herní vytížení, jako říká se to blbě, herní vytížení pro ty hráče, a on tam jde pomoct hlavně, jo. To je první věc. Druhá věc, pokud, jako říkám, to se budu vracet, pokud ho to nebaví, tak jednám to přijde říct, anebo my si to pak vyhodnotíme a to pro mě není hráč, který by měl být ve Viktorce Žižkov, prostě. Máme být jeden tým, jedna rodina a podle toho takhle se máme zachovat, jako a podle toho takhle máme pracovat, podle toho takhle máme hrát všichni. No, abych nebyl furt jenom negativní, přišel Jirka Novotný jako trenér. Kde se tady vzal, kdo na něj přišel, co od něj očekáváte? Tak od Jirky očekáváme, samozřejmě my jsme hledali trenéra do Bčka, je to taky těžký sem někoho dostat, prostě, protože někteří ty trenéři, co jsou vys tadyhle, teď řeknu třeba Hostivař nebo Kopaně, to jsou trenéři, kteří tam vesměs jsou dlouhodobě, jsou tam doma. A pro ty trenéry je taky strašně těžký přijít sem a vy mu tam třeba jednou pošlete třeba 4-5 hráčů, on něco s těma klukama nacvičuje a vy mu tam najednou pošlete 4 hráče a ty hráči přijdou vesměs až na zápas a teď tam koukají jak blumy, že jo? A on to musí celý předělávat, samozřejmě máme to dopředu domluvený, bavíme se, říkám, den před zápasem o tom, kdo tam půjde, standardky a takovýhle věci, ale je to takový specifický v tomhletom, že pak on musí mluvit s těma hráčema a vysvětlovat jim třeba, proč nehrajou, že jo? Protože vesměs to není placená soutěž od nás do toho na ty kluky, takže ty kluci to hrajou z lásky, spíš si myslím. A s nějakou vidinou se třeba někam posunou. Takhle tu vidinu by měl mít každý, kdo je v Bčku, se posouvat prostě vejš a někam se dostat, že jo. Ty jsi to zmínil, my tady máme malou podotázku, nějaký odměňování hráčů Bčka, to se teda neděje, to je jenom takový... Tak jako máme tam... Za pivo, za párek. No, máme tam něco interního, jakoby domluveného i s hráčema, nebo vědí to, někteří hráči to vědí, já nevím, jestli to tamhle vytrává. Ale... možná se to teď neví. Byl si u toho, ne, jsou tam samozřejmě nějaký prémie za vítězný zápas, neříkám, že tam jsou extra velký peníze, ale něco, aby měli kluci třeba, když to řeknu blbě, pak na to pivo po tom zápase, nebo aby si koupili klobásu, tak tam snad něco je. Já když se vrátím k těm hráčům ještě. Za Bčko vlastně pravidelně z Ačka vydáme Kabancova. Kabancov je tam teď Buneš poslední, občas. Buneš, teď, myslím, teď byl Pepa Bazal. Pepa Bazal, myslím, za trest, že jo? No a říkám si, jestli to není málo. To už je samozřejmě otázka. Druhá... Ještě samozřejmě Golman... Mladýho krále s Jankovským ještě... Musíme vzít, samozřejmě musíme vzít potaz i mladýho Tádu krále s Jankým, který už samozřejmě trénují s Ačkem, ale furt to jsou mladí kluci, kteří pro ně to je dobrý zase, aby se vykopali teďkon a třeba se posunuli, buď se chytějí v zimě, nebo v Ačku, nebo se nechytějí a posunou se třeba o soutěž, vejš. Máme takovýhle plány s nima, s těma klukama. Trefil si dobrou otázku, samozřejmě my se o tom bavíme pořád, o tomhle doplnění toho Bčka. Víme, kde nás tlačí Bota, chodí hodně Šandy chodí hodně hrát za to Bčko, ale jak říkáš, měli bychom to asi doplňovat trošku víc. No. A aby jsme to téma Bčka teda uzavřeli, stejná otázka jako u Ačka, s čím budete spokojený, v tomto případě asi po sezóně. Tady asi se o nějakým postupovat nebudeme, spíš by to chtělo asi zajistit záchranu. Ne, samozřejmě, tak teď jsme v nějaký rozehraný soutěži, nebo teď je to rozehraný, udělali jsme teď pár bodů, což je super, že jsme se trošku vymanili z těch posledních míst. Chceme to samozřejmě zachránit, máme velký oči, že bychom chtěli postoupit, ale to můžeme mít velký oči, ale tuhle sezónu bychom chtěli samozřejmě, aby jsme se vyhli i těm barážím a aby jsme byli prostě měli ten střed, jak se tomu říká, a prostě nějak pomalu s tím začali víc a víc pracovat. Ono je sice hezký jako lusknout prstem a říct si, jdeme na postup, ale my proto musíme něco udělat. A ono pro nás samozřejmě, teď si budu trošku do našich řád střílet, ale jak se tady spadlo, tak samozřejmě všechno se udělalo pro Ačko, aby to Ačko se nějak rozjelo, aby to Ačko někde někam směřovalo, což chceme všichni, aby směřovalo prostě na ten postup. Takže se proto dělalo maximum a na to Bčko se tak lehce
jakoby, nechci říct kašlalo, ale bylo to odsunutý na té druhé koleji a bohužel nám to jakoby ulítlo trošku víc a teď to musíme trošku vrátit zpátky a pomoct tomu, si myslím, protože Ačko už je nějak rozjetý, nějak našláplý a teď nás čeká v zimní jakoby pauze hlavně vhodně doplnit to Bčko a něco se pokusit s tím ještě udělat. No. Takže od 12. místa vejš. Byli bychom za to velice rádi. No. No ale to, co říkáš, tak vlastně dává logiku a fanoušci tohle z toho určitě chápou a respektujou, protože do té druhé ligy a potom do ligy mistrů chceme samozřejmě všichni. Ale co hodně rezonuje mezi fanoušky, už jsme to řešili s několika jinými hosty, domácí hřiště Bčka. No, to je... Teďka to vlastně máme, že budeme hrát domácí na Xaverově, a potom vlastně asi ten poslední jsme na újezda. Asi se nebudu úplně ptát na to... To se klidně ptaj. Ne, jako nebudu se ptát na to, proč nemáme hřiště, protože to tak nějak víme, prostě není volno. Ale spíš by mě zajímalo, jakým způsobem vlastně jako klub vyjedná teda to, že budeme jeden zápas hrát na Xaverově a potom vlastně zase... Tam, jde samozřejmě, když to shrnu celý, na újezdě nám vyšli vstříc v nějakým časovým úseku nebo nějakým časovým horizontu, kdy prostě samozřejmě Miškovice víme sami, ty nám hrubě nevyšly, tam bylo něco slíbeného, ale bohužel k tomu se vůbec nechci vracet, to je naše chyba, respektive moje chyba. Teď jsme na tom újezdě, kde nám vyšli vlastně stříc, jak jsem říkal, to časově, že prostě v sobotu, ono je strašně těžký telefonovat jakoby s těma týmama, protože vy se jich musíte ptát, oni vám to musí jakoby odsouhlasit, že je změna toho hřiště a i toho datumu nebo i toho času. A samozřejmě, jak víme všichni, tak naskytne se nám třeba hrát v neděli od 5 hodin a někde, ale to už nám nechce zase jako tu můstu víc stříct, protože má strach, že to nabijeme hráčema z Ačka po našem zápase a to už si nikdo nechce, že jo. Takže my jsme rádi, že nám teď vyšel motorhle stříc v tom, že jsme mohli hrát ve 2 hodiny na tom újezdě. Pak je tady třeba další zápas domácí, to je s Tempem, který mi řekli, že prostě na újezdě hrát s náma nebudou, což respektuju, že to tam je pro ně jakoby menší a takovýhle, takže to respektuju, takže jsem honil na poslední chvíli hřiště někde, kde by se dalo hrát. Vyšel mi vstříc Xaverov, protože tam máme zase, hrajeme tu zimní typ sportligu, tak jsem to tam hned rovnou nastolil, aby mi tam dal, že jim to přijmeme, když nám tam dá Bčko naspoň na jeden zápas, takže ten mi taky vyšel vstříc. A vlastně ten Xaverov a ten poslední zápas, de facto jsem mluvil s Kolovratama, kdy tady byl trenér, který trénuje Kolovraty, jak tady dřív dělal vlastně asistenta, takže s tím jsem se taky domluvil, myslím si, že úplně v pohodě, takže že nám vyšli vstříc aspoň tady s tou změnou toho hřiště. No. Bohužel je to vždycky tak, že my musíme, když chceme měnit to hřiště, zavolat tomu týmu a musíme to nějak vyjednat s tím týmem zase. Honí se mi v hlavě 2 hřiště, kde jsme v minulosti hráli, Královice, Dubeč. 2, řekl bych, slušná hřiště. Tam předpokládám, ten problém byl taky stejný, že... Tam byl problém, už nastal tehrát problém, protože já, když jsem tam vlastně trénoval Bčko, tak já jsem si tam domluvil i tréninky, akorát, že tam byl pán, který tam domluvil ještě jiný tréninky s jinýma týmama, takže to hřiště se jim zničilo a vlastně... A nastal problém. A nastal samozřejmě problém, proto jsme se zase museli stěhovat. Je to hrozný, je to kočovný, nikoho to nebaví a mě furt to jakoby měnit. Nebaví to vás, fanoušky, nebaví to nás, protože je to jako furt je to, jste na jiný adrese, i trénujete někde jinde. Nám se podařilo na tom újezdě teď aspoň domluvit, že trénujeme 2x v týdnu, to Bčko tam trénuje, takže to tam mají jakoby obšancovaný trošku, takže s těma máme nějaký holport pro Ačko, jako, že tam bude na zimní přípravu, takže jsem rád aspoň, že nám vyšli v tomhletom stříc. A ten Dubeč, to jsem teď říkal vlastně, co se stalo, a ty Královice, samozřejmě máme tam v plánu s nima trošku víc jakoby si vypomáhat i skrz mládežníky a takovýhle a chtěli bychom se tam dostávat i na nějaký zápasy. A teď Milan objevil samozřejmě někde ještě jedno hřiště, radši ho nebudu ještě... No, říkej to nahlas, přesně no, tak. Nebudu to radši říkat, kdyby se měli odehrát celou jarní sezónu,
na tom hřišti. Samozřejmě je to asi 1900 km za Prahou, ale no, to je snad jedno asi. Ne, ale měli bychom tam být jakoby prostě i s nějakým jedním tréninkem, kde nám vyjdou stříc, tak bychom tam měli odehrát celou tu jarní část. Uvidíme samozřejmě na začátku, protože víme, jak ty hřiště jsou. Někdy i v březnu prostě ještě maras na hřišti, kdy nejsou, jakoby, když to řeknu v uvozovkách, vyhřívaný hřiště, takže si to taky nechtějí zničit. Takže možná ještě budeme třeba první dvě kola hrát někde na Umělce se pokoušet a zbytek prostě už bychom měli dohrát tam. No. Že to je dobrá informace pro díru, který nebude hledat v Královicích mužstvo, který hraje v Vyškovicích. No, já jsem jel do Královic a hráli jsme v Vyškovicích. Máme tady dospělou kategorii, myslím si, kompletně probranou Ačko, Bčko, ale ještě teda půjdeme o stupínek níž, protože ty jako sportovní manažer máš přehled i o dorostech. Roste nám tam nějaká perla do budoucna? Tak já si myslím, že v 19 jsou někteří kluci velmi zajímaví. Už máme tady propojení samozřejmě mezi 19 a Ačkem, kdy ty kluci jakoby chodí jednou týdně nebo jednou za 14 dní, prostě chodí na tréninky. Je to i daný motivačně, aby ty kluci prostě v té 19 se snažili, aby se pak dostali prostě do toho Ačka, aby se podívali do toho Ačka, jak ten tréninkový proces probíhá, jaký to je jakoby profesionální. A myslím si, že to je takhle nastavení a zatím nechci říct, že se nám to úplně daří nebo tohleto, ale když ten čas prostě je, a tak ty hráči chodí a jak říkám, jsou tam docela dost šikovní hráči a uvidíme, co s nima bude dál. No. Probrali jsme teda tvoji funkcionářskou éru, která počala, jestli jsem se dobře díval, nějakým podzimem 2021. Ale bývala i doba, kdy ty si hrál fotbal. No, ku podivu. Vidím tady nějakých 136 zápasů v první lize. Já myslím, že 136 týmů. Řekneme. Těch týmů bylo o pár míň. Na mapku řekněme tady Bohemka, Teplice, Viktorka pochopitelně, Baník, Příbram. Čím začít? Jak vzpomínáš na svoji aktivní kariéru? Tak. Vzpomínám na ní velice rád, na tu aktivní kariéru, když si myslím, že jsem měl dosáhnout daleko víc ve své kariéře. Já jsem si to trošku i posral sám, abych řekl pravdu. Budu to mluvit normálně otevřeně. Trošku jsem si jakoby zkazil sám tu kariéru. Různýma chce sama ne, ale to je zase mimo. Ale byl jsem jako i netrpělivý. Furt jsem, kde jsem byl, tak jsem furt chtěl spíš hrát. Proto tam jsou i ty hostovačky hodně, kde jsem lítal po hostování. Samozřejmě, když to řeknu na rovinu, já jsem byl hráč typu debila, jako, jestli takhle můžu mluvit otevřeně, protože samozřejmě, když se mi to nalíbilo, tak jsem to dával dosti silně jakoby najevo a tohle si myslím, že mi jako hodně uškodilo, no, tady ta věc. Pak když říkáš tenhle typ hráče, kde jsi byl teda nejdebilnější? Ne, to jako nemyslím, samozřejmě beru to jako globálu v tom, že jak už jsem tady naznačoval, že jsem chtěl jakoby hodně hrát, samozřejmě každý chce hrát, ale někdo to víc kousne, někdo to kousne trošku míň a já jsem prostě byl netrpělivý a všude jako jsem viděl hned černo, jak mě nepostavili, takže jsem byl takový, jakoby, jak říkáme, trpělivý a dával jsem to dosti silně jakoby těm trenérům najevo a neměli to se mnou vůbec lehký ty trenéři. No. Byl jsem spíš typ takový, jako, že jsem chtěl všechno vyhrávat samozřejmě, kdybych nechtěl, tak to ani hrát se nemůžu. Ale jak říkám, no, prostě furt se točím do kolečka kolem toho, že byl jsem netrpělivý a takhle to pak vznikalo, no, všechno ty přestupy a hostovačky a teda. Jasně, a když se teda zaměříme na tu první ligu, vybavíš si nějaký zápas, který se ti povedl? Mám tady nějakých 19 gólů, že si dokonce dal? No, tak no, to je jak málo, ne? To je málo. Ne, tak samozřejmě já jsem střídal posty, já jsem nehrál jenom jeden klasický post, hrál jsem prostě, začínal jsem v útoku, pak jsem se přes levou zálohu posunul dokonce i v některých týmech do toho na levýho beka, kde jsem dokonce v Austrálii jsem končil na stopéru, takže
jako, pak už jsem ztrácel tu rychlost, takže už mě šoupali níž a níž. To je takový klasický propadání se stavu. Ne, tak jako říkám, pak se mi stalo zranění, který mám doteďka, je to koleno, mám úplně vyplonkovaný, kde čekám opravdu na nějaký věk, kde mi ho dají umělý, prostě mi ho zatím nechtějí dát, protože jsem v uvozovkách mladý, takže až takhle jsem to koleno dodrbal tím, že jsem prostě furt, jak říkám, chtěl jsem furt hrát a i přes bolest, prostě přes prášky jsem to furt drtil, až to prostě jeden den úplně řeklo konec a už jsem musel jakoby jít cestou i níž, protože furt jsem si samozřejmě myslel, že jsem nejlepší, to si myslí asi každý, ale bohužel ta výkonnost už na tom hřišti asi neodpovídala tomu tý mý v hlavě výkonnosti, že jsem nejlepší, že jo, takže říkám, propadal jsem se níž a níž, až jsem to musel opravdu úplně ukončit a teď už bohužel nehraju ani u nás na vesnici, kde jsem hrál ještě donedávna třetí třídu, prostě pod práškama už prostě jako hrál jsem zápas a lidi vám tam jakoby nadávají, jak ty si mohl kopat ligu, ale nikdo si neuvědomí, že prostě já jdu do toho, že sotva lezu, že si dám prostě 2-3 prášky proti bolesti a do čtvrtka jsem úplně v prčicích a mám trošku rozvětvenou rodinu, takže se chci ještě šetřit, abych mohl aspoň třeba se synem si někdy zakopat. Já myslím, ještě nebo víc něco, rozvětvit. To snad už ne, ale abych si mohl ještě třeba se synem někdy zakopat nebo něco, aby mě fakt jakoby nebolelo to koleno úplně takhle, jak mě bolí teď, když třeba jenom chodím, tak už je to i na mě vidět, že mám prostě tu nohu úplně křivou, když to řeknu na rovinu a teď, jak se mění počasí, tak to je pro mě jako problém vylíz postele třeba. No. A nějaký ten zápas, který se ti teda na první dobrou vybaví? No, my jsme se k tomu vrátili, no, tak jako těch zápasů je dost, kdy se mi dařilo, jsou zápasy samozřejmě, kdy se mi nedařilo, ale mám tam třeba nějak jeden zápas, kdy hrát ještě na začátku nějak té rozjíždějící se kariéry, nás trénoval v Teplicích Petr Rada a dělal asistenta v nároďáku. A přišel za mnou vlastně před zápasem a říká mi, hraje, je spousta zraněných hráčů, jakoby na levýho beka třeba v té době te hrát. Byl, myslím, Jankulovský i Kadlec byli zraněný a říkal mi, možná se pojedeš s náma. Myslím, že to utkání se mi velice povedlo, ale akorát, že bohužel mi tam v 85. nesmyslně zlomil nohu Honza Nezmar, takže tím to pro mě úplně šlo jakoby do kytek a vlastně, než jsem se dal nějak dohromady, tak už bylo trošku pozdě a vlastně pak už Teplice nějak doplnili kádr a já jsem zimě šel vlastně na Viktorku Žižkov. A to je tady další článeček, další kousek té tvý kariéry, aby jsme to teda pro diváky upřesnili. Ve Viktorce vlastně 1,5 sezóny v první lize, pak se teda v té druhé sezóně sestoupilo a ještě si tady byl rok ve druhé lize. A pak se o 3 roky nebo 4 roky později si se vrátil ještě na hostovačku na půl roku. Zaspomínám na to první období. Mám tady 2008, 2009 nějaký výrazný spoluhráči, který tady s tebou tak já mám působili, na který vzpomínáš. Ne, tak já mám i před očima docela to, jak jsem sem přišel, to bylo tehrát za Standy Grigy, kdy tady byli nějací hráči, kdy já jsem vlastně ze začátku ani nekopal. Chodil jsem hrát za Bčko, nebo byl jsem, ani jsem nebyl v nominaci. Pak se to najednou zlomilo, z ničeho nic. A já jsem najednou začal kopat. De facto, když to řeknu, odjel jsem úplně celou minutáž. Nějakou, odjel jsem všechny zápasy. A teď bych kecal, jestli to bylo, myslím, že jarní část, kdy jsem opravdu jako odehrál vesměs úplně všechno, krom snad jednoho střídání někde ke konci. Kdy se mi dařilo jakoby být i nejlepší jakoby nahrávač. A to tady byl ještě tehda Tristan Omov, který vlastně, já jsem mu na ty góly nahrával, on se pak dostal do té Slávie. Takže to se nám nějak lehce povedlo, tady ta sezóna. A pak samozřejmě přišel ten pád do té druhé ligy, kdy tady byli hráči typu Petra Švancary, Vozábal. Martin Vozábal tady byl, Jirka Sabou, vlastně Petr Gabriel, tady si myslím, že byl abnormálně nabitý manšaft, ale když to řeknu jako otevřeně, bohužel ty ega
těch některých hráčů byli zvedlejší, než by měli nad tím týmem, to bylo poznesený a každý to chtěl jakoby rozhodovat od sebe a nepodařilo se nám to dát dohromady a bohužel jsme spadli do té druhé ligy a pak už se to trošku jakoby i plácalo. No. Pak se vlastně ještě jednou postoupil a u toho už si u toho už já jsem nebyl. To bylo jenom vlastně jedna sezóna a od té doby už jsme v nižších patrech, ale ta druholigová sezóna vlastně po tom sestupu, tady koukám, že ti docela vyšla, 25 zápasů, 9 gólů, vzpomeneš si na to, nebo trošku zaspomínej, proč si ve Viktorce vlastně zůstal? Tak já jsem tehrát, pro tu nižší soutěž. Tak já jsem tehrát samozřejmě nějaký oťukávání, nějaký nabídky, nějaký, něco tam bylo, asi se to nemůžu mluvit teď o zavedení, tehrát, jak uvažovalo vedení, vůbec ne, jestli si říkali peníze takový makový, to fakt nevím, do toho já jsem neviděl. Já jsem toho nebral spíš tak jakoby zhrzele, že jsem v druhé lize, ba naopak, já jsem chtěl, aby se ta Viktorka hned vrátila zpátky a zůstal jsem tady a dával jsem, nebo chtěl jsem do toho dávat maximum, akorát nám to bohužel nevyšlo. Mm-hmm. No. Ale vyhlídla se tě Ostrava? Vyhlídla se mě Ostrava. Pamatuju si tehrát, kdy jsem měl nabídku, ještě když to řeknu teda otevřeně, z Liberce a rozhodoval jsem se mezi Ostravou a Libercem. Samozřejmě teď bych to možná udělal jináč, to ne, ale tak v té době mi to přišlo logický do Ostravy, protože Ostrava hrála poháry a vím, že mě tehrát trenér Koubek přemlouval hodně, abych tam přestoupil, takže jsem se rozhodl pro Ostravu a bohužel tak to bylo. A takhle nemůžu ničeho teď litovat. Já do toho vstoupím. Co mě vždycky jako hrozně zajímalo, když ty jsi přestupoval do Ostravy, kde ty jsi bydlel? V Ostravě. Bydlel jsi v Ostravě? Protože... No, nebydlel jsem přímo v Ostravě, bydlel jsem kousek v Ostravě. Ale jako kousek, protože dneska je jako hodně hráčů, kteří hrajou třeba na druhém konci republiky. Si to neumím jako představit, že jako dojíždí, OK, pár nocí tam asi přespí, ale jako nedokážu tak to představit. Zrovna z Ostravy, z Prahy do Ostravy to nešlo dojíždět, ale já jsem si tam pronajal barák, protože jsme byli v prvním očekávání naší dcery, takže jsem si kousek za Ostravou pronajal barák, kde jsme bydleli de facto skoro v horách, takže tam to bylo super, takže jakoby po téhle stránce to bylo příjemný pro nás, jakoby ten život v té Ostravě, samozřejmě je to něco jiného pro Pražáka jít do Ostravy, co si budeme nalhávat, ale de facto pro mě znamenala cesta do Ostravy jenom na trénink a zpátky a samozřejmě občas nějaký to mecheche, když jsme měli po zápase. No to jsme nechodili, jsme měli přísný zákazy, takže tam jsme nechodili, ale měli jsme tam nějaký samozřejmě bar, kde, nebo hospodu, kde jsme byli schovaní a tam jsme to přežívali. Tak kdybychom teda shrnuli tu tvoji žižkovskou kariéru, tak v první i v druhé lize, tak spolu s námi tady sedí 74 zápasů a 12 gólů za Viktorku. No, je to hezký, jak samozřejmě Viktorka mi přirostla k srdci, proto tady i jsem teďkon dál. A jsem rád za tu šanci, kterou jsem tady dostal a doufám, že to nebude jenom na krátkou dobu, ale že to bude na další čas. Mám tady napsaný, že poslední prvoligový zápas si odehrál 26. května 2013, zápas Příbram Brno a v 80. minutě si dával gól na konečný 2-0. Vzpomeneš si ještě na tohle stav? Nebo to jsi asi nemyslel tehdy, že to byl poslední ligový zápas? Tak samozřejmě, že jsem si to nemyslel, ale už v té době jsem měl problémy s tím kolenem a tehrát jsem tam dokonce šel i na operaci, nějak jsem se ještě vrátil. Do toho procesu mě tam končila smlouva, byl tam samozřejmě Franta Straka tehrát trenérem a bohužel jsme si nějak asi jsme si nesedli trošku a už mi neprodloužili smlouvu a samozřejmě nečekal jsem, že to bude poslední můj zápas, ale jak říkám, ty hlava myšla někam jinam a tělo myšlo někam jinam, takže tam se to neskřížilo dohromady a bohužel, jak říkám, už to šlo jenom dolů a dolů. No, pak přišel podzim 2013 a ty jsi se objevil v Plzni a dvakrát jsi seděl na lavičce v Lize mistrů. Já si půjčím dírový slova z minulého dílu, ty vole, jaký to je? Ne, tak jako... Tam, jak to vypadá? Jak to vypadá? Takhle, vypadá to
Když začnu takhle z globálu, vypadá to moc hezky, protože jsem si zatrénoval na těch stadionech, na kterých bych si asi už i v té době nemyslel, že si vůbec zatrénu. Tam tehdy vznikla nějaká situace si dlužení peněz mezi Příbramí a Plzní samozřejmě, takže asi se to zalepilo mnou. A nechtěl bych to vůbec rozebírat, jak to bylo, nebo tohleto. Prostě jsem se tam objevil, byl jsem za tu šanci velice rád, že tam jsem. Mohl jsem si zatrénovat s klukama, který jsem vlastně znal už buď z nároďáků, jako z těch dorosteneckých nároďáků, ale i hlavně z ligy, a sešla se tam tehdy výborná parta. Musím říct, že to bylo něco neuvěřitelného, co tam se dělo v té době. Hlavně byla euforie, že byla Liga mistrů. Ve skupině byl Bayern Mnichov, Manchester City a CSKA Moskva. Takže já jsem si to spíš užíval. Samozřejmě, jak říkám, na jednu stranu mě štvalo, že jsem prostě jako nemohl zasáhnout do těch zápasů. A na druhou stranu bral jsem to spíš už s takovou pokorou. A byl jsem šťastný, že jsem se vůbec mohl podívat jakoby do té kabiny a k těm klukům a prožít s nima prostě některé ty momenty, jak na hřišti, tak i mimo hřiště. Já tě musím poprosit, ty jsi nám vyprávěl, že jsi se na to hřiště málem na chviličku dostal. No, to je pravda. Zopakuj mi tu historku, prosím. Ne, tak to jsme hráli s CSKA Moskva, samozřejmě do Ligu mistrů hráli jsme u nich, ale nehráli jsme to tehdy v Moskvě, hráli jsme to v Petrohradě, protože tam se něco dělalo, byly nějaký protesty v Moskvě, takže jsme to museli hrát v Petrohradě. Vím, že přišla nějaká 75. minuta, my jsme prohrávali 3-1, zranil se tehdát Radim Řezník, který to hrál přes nohu, přenebyl, David Limberský nebyl, takže ten se nějak zranil a hulákal na lavičku, že by potřeboval vystřídat. A Pavel Vrba nějak říkal, máme tady nějaký levýho beka, už byl jako asi zoufalější v té situaci, protože opravdu tam nikdo už nebyl. Tak se tam ozývalo z lavičky, jo, je tady, Zdeněk koukal, jo, Kuky je tady. Tak já jsem si samozřejmě schodil tu deku, že jo, začal jsem si zavazovat ty tkaničky a Pavel trošku zalez Vrba za tu lavičku. Po chvíli vykouk a říká, je tady někdo jiný. Tak jsem si tu deku zase natáhl a dodíval jsem se na ten zápas, ale já jsem, jako samozřejmě teď je to vtipný, v tu danou chvíli jsem byl zklamaný, ale zase na druhou stranu tam předvářeli ta situace taková, že jsem se tam vůbec mohl podívat na ten stadion, nebo si se tam s nima vůbec mohl podívat, jakoby, jak to vypadá v té lize mistrů. Já si nevybavuju, že by tady ve Viktorce teď v poslední době byl vůbec někdo, kdo by aspoň čuchnul těm evropským pohárům. Tak tady máme Vencu Kadlece. Jo, tak, to je pravda. No. Teď se zprovařil, Vence Kadlece, ten má jako... Takže to stříhne. Ten má jako hodně gólů v evropský lize, hrál Bundesligu. Ale třeba, co mě zajímá, zaznělo tady Petr Rada, Pavel Vrba. Jaký trenér ti jako v té hráčské kariéře, nebo který trenér ti jako nejvíc dal? Tak kdo mi nejvíc dal, tak asi tehdát ze začátku, já začnu rovnou od začátku, to byl Vlasta Petržela, který si mě vytáhl v 17 letech vlastně z dorostu, z druhé ligy dorostenecký, vlastně si mě vytáhne do chlapů. Šli jsme tam tři lidi, šel jsem tam já, Martin Kolář a Roman Bednář, který pak vlastně odešel za Vlastou do toho, do Boleslavy, kam jsem měl jít i já, akorát, že to nějak nedopadlo tehrát. Ten samozřejmě to byl drill neuvěřitelný, to, jako to bych nikomu nepřál, to, co jsme zažívali. Já jel v 17 letech na soustředění s ním do Liberce, bydleli jsme na Babylonu. Trénovali jsme na městském stadioně, kde byla vysekaná pátá dráha, tam byl tehrát sněhu nad kolena. A tam jsme běhali ty kilometry, ty byly záživní teda, 10x kilometr za nějakých. A byl teda v té horší skupině, co měla za 3.30. To bylo jako neuvěřitelné, takže to bylo ráno odpoledne a večer byl aerobik a byla nějaká regenerace, takže já jsem se dostal do postele někdy v 11:30, 12, že jsem padl fakt za vlast. Ráno jsem se probudil a od 7 už jel aerobik, pak byla snídaně a zase trénink, pauza chvíli, oběd, trénink, zase aerobik a takhle to bylo každý den. Až mi ve čtvrtek normálně vyplo tělo a dostal jsem svalovou horečku a musel jsem jít domů, protože to se nedalo zvládnout. Nebo takhle, dalo se to zvládnout, ale já jsem to nezvládnul. Bohužel. Jako fakt kláda pro mladýho kluka teď. No, to jako, myslím si, že to bylo záživný. No. Pak jsem ho tady vlastně zažil ještě na Viktorce, ale tu jsme běhali nahoře na Xaverově, tam v tom parku. Já nevím teď, jak se to jmenuje, abych někoho neurazil. A tam jsme běhali ty kilometry a to jsme měli vesty, na nohou jsme měli závaží.
a běželi jsme to pětkrát se závažím a pětkrát bez závaží a to byly taky docela masakry. No. Takže ty jako trenér takhle zlej nebudeš? Tak trenér, já to řekne trávo, trošku jsem zlej, ale to je spíš tím, že to z těch kluků chce člověk vymačkat, že jo, že prostě chce mačkat jak citron. Samozřejmě jsou věci, kdy musíte se někdy krotit, něco jiného trénovat dorostence, něco jiného je trénovat kluky, který za ty peníze nemají, berou to, nebo jako hrajou to z lásky, a něco jiného je trénovat jako profesionální tým, že jo, jak se musíte chovat. Samozřejmě já jsem byl začínající trenér, takže někdy mi to ulítlo vícero, někdy mi to neulítlo vůbec. Takže to je asi spíš k tomu takový, jak se člověk se učí, furt se učí, jakoby, jo. Je to, o tom se fakt jako zdokonalovat, vzdělávat se a učit se a umět si říct ty chyby, které člověk udělal a opravdu se toho jakoby nebát a mít tu pokoru k tomu a prostě buď se to někam posune nebo neposune. No. Teď tedy zpátky k té tvojí kariéře, která se teda v drtivé většině odbývala tady v Čechách, ale jednak si měl našlápnout do zahraničí a dokonce si rok byl v Austrálii, tak zazpomínej na ty listy období. Tak Austrálii. Co chceš říct? Ne, tak Austrálii, co, já jsem tam ušel, když to řeknu, jakoby na fotbalový starý kolena, že jsem si tam šel jakoby to vyzkoušet, hlavně jsem se chtěl naučit řeč, aby mi pomohla třeba do budoucna, kdybych náhodou něco někdy dělal, tak teď mi to pomáhá v tom, že se tady bavím s hráčema z ciziny, nebo že se bavím s manažerama, nebo něco takového, takže spíš jsem to bral po téhle stránce. Podařilo se mi vlastně se tam dostat do týmu, který tam hrál tu druhou ligu, tam je ta uzavřená soutěž, tam je vlastně, kde nikdo ani nepadá nic, ani se tam nedá postoupit, to oni mají uzavřený. Tohle byla taková ta soutěž té Viktorie, co je jakoby to teritoria, a tu jsem vyhrál s těma klukama. Samozřejmě není to na bázi zase, že jste úplní profesionálové, je to na poloprofesionální stránce, trénujete samozřejmě 4x, 5x v týdnu, pak plus zápas, a jste od toho i tam docela dosti slušně placený, si myslím, a nám se díky tomu, že jsme vyhrávali, jak se nám podařilo získat nebo i něco vydělat. Samozřejmě jsem k tomu už i začal tam dělat nějakou práci, že jsem třeba byl i na myčce. Já jsem šel do takové restaurace, kde jsem opravdu, že se trénovalo večer, takže jsem celý den neměl co dělat a život v Austrálii není zase jako lehký. Prostě po finanční stránce je to tam velice těžký, takže jsem začal dělat na myčce. No a z myčky jsem se dostal, protože ten pán otevřel novou restauraci. Takže z ničeho nic jsem se dostal, on měl rád teda Čechy, protože pracovali. Takže jsem se dostal, někteří, takže jsem se dostal de facto jakoby na provozáka restaurace a já nevěděl vůbec, co to obnáší. Jako jo. Takže jsem vůbec nevěděl, co tam mám dělat, ale začal jsem jakoby se starat u lidi, z telefony, do banky jsem chodil s penězma, krájel jsem maso, dělal jsem prostě tam, kde bylo potřeba, tak tam jsem prostě zaskakoval a dalo mi to strašně moc a na Austrálii vzpomínám velice rád a musím říct, že tam život je jakoby nádherný. Mě to napadá, tam jsi byl sám nebo s rodinou? Ne, byl jsem tam sám. Sám jsem tam byl, samozřejmě ta rodina vám chybí, ale byli po Skypeu jsme mluvili nebo něco takového, takže jsme byli v dennodenním kontaktu, takže tam nějaký jakoby v tomhletom problém nebyl. Jsem si spíš udělal jakoby dovolenou. No. Jako tam asi jako nelze říct, že by si na víkend lítal domů, že? No, byl to... jsi za ten rok v Čechách? Já nebo... chtěl jsem letět jednou domů, akorát, že tam se to krylo s jedním zápasem, kdy mě trenér nepustil, protože, jak říkám, my jsme tam hráli o ten první flag a nebylo to zase takový, že bychom to přejížděli úplně suchým triku. Byly tam zápasy, že jsme snad i dvakrát dokonce prohráli. Takže tam mě trenér tehdy nechtěl pustit, já jsem, tady se něco stalo v rodině, takže jsem chtěl jakoby mermomocí přiletět, měl jsem koupenou i letenku, kterou jsem pak teda stornoval a nepřiletěl jsem, zůstal jsem tam, no. Náš rozhovor jsme začali zmínkou i o tátovi, probíráte spolu nějaké ty manažerské kroky, nebo on samozřejmě dělá pro jiný klub, ale... Tak. Táta se nějak trumfujete, co se ne, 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 vůbec ne. Táta se mě samozřejmě neptá na tyhle věci. ale samozřejmě, že mu zavolám, jako když si nevím rady, tak
to s ním probírám, tady ty věci, a pro tu radu si jdu a neříkám, že volám jenom tátovi, tam třeba i když potřebuji pomoc po sekretářské stránce nějakýma věcma, protože jsem do toho opravdu skočil rovnýma nohama a nevěděl jsem vůbec, která by je, protože tady někdy jako, když dáte fotbalistovi některému jako počítač, tak na to kouká jak z jara, že jo. Nebo nechci říct fotbalistovi, ale já na to koukal jak z jara, protože jsem zase na počítači tolik dřív nedělal. A tady se muselo nahrávat asi do 3 serverů někam přestupit, tohleto, támhleto. Takže jsem opravdu na to koukal jak z jara, když se tady točili ty hráči, takže to já jsem tady zůstával i do půlnoci. A od rána třeba od 7 hodin do těch 12 do 1 hodiny jsem tady prostě furt jel. A takže jsem si samozřejmě i zavolal pro radu, teď řeknu sekretářovi Teplic, jo, teda Teplic, Liberce, pardon, který mi prostě pomáhal taky a naváděl mě přes telefon, co mám dělat. Teď už to samozřejmě některé ty věci vím, ale když tápu, tak prostě zavolám a zeptám se. No. Takže se furt seznamuješ tou prací, řekněme, jak dlouho tady vydržíš v této funkci? Máš ještě nějaký nesplněný cíle, kam bys se eventuálně chtěl posunout? Tak pro mě, my jsme přeskočili nějakou tu trenérskou kariéru, nebo jsme se k tomu nevrátili. Já jsem samozřejmě, jak jsem se vrátil z té Austrálie, jak na to navážu, já jsem vlastně tady byl nějaký měsíc, nebo měsíc a půl, začal jsem hrát ještě, trošku jsem to zkoušel za ten Motorlet, ale jak říkám, já jsem pak dohrával zápas třeba s 5 aulinama a to já už jsem nevěděl nikde je balon, protože už jsem byl úplně v prčicích s tou nohou, takže jsem se na to vykašlal a teď jsem nevěděl, co budu dělat a najednou z ničeho nic se ozval Roman Nádvorník z Táborska, jestli bych mu nechtěl jít dělat asistenta a já jsem jakoby trošku tíhnul k té trenéřině, že jsem to chtěl si vyzkoušet, chtěl jsem to prostě zkusit, jaký to bude, takže jsem skočil do toho rovnýma nohama, do druhé ligy vlastně v Táboře, kde jsem k tomu dělal i kustoda teda, ale protože to byl malý klub, takový rodinný, takže vlastně byl jsem rok s ním tam, pak jsme šli do té Karviní, v Karviní se teda vyhodili po nějakým čase a pak jsem s ním chvíli byl ještě v Příbrami a tam jsem skončil po nějakým, nebudu se k tomu vracet. A začal jsem vlastně trénovat tady 19. Oslovil mě Jirka Rýva s Míšou Dymem nebo s Michalem Dymem, který prostě mi nabídli 19. Já jsem ji vzal a tím se mi jakoby rozjela nějaká ta trenérská kariéra po jakoby samostatnosti nějaký. Takže jsem si tím prošel, pak jsem šel do Bčka, pak vlastně pár x zápasů mám tady v Ačku. A samozřejmě byly i doba byla, kdy jsem se hledal, musím to říct na rovinu, fakt jsem se hledal, jestli má to cenu dělat tu trenéřinu, nebo jestli nechci dělat něco jiného, nebo jestli nechci dělat tamhle to. Prošel jsem si i různýma pracema, než jsem začal dělat toho trenéra, kdy jsem prostě tadyhle shodou okolností přes známýho jezdil nějak pro jednu firmu, co vozí balíčky. Tam, abych pravdu řekl, tam mě tak nasrali lidi, že jsem musel z toho utíct normálně, protože některýma lidma jako... Dělat z normálně hož. To no. Jako bylo pro mě strašný, pak jsem zkoušel i některé věci různý, ale jelikož dělám celý život fotbal, pro mě asi byla ta jasná volba se u toho udržet, u toho fotbalu a říkám, dostal jsem se fakt i na takovýto rozmezí, jestli dělat trenéřinu nebo být v nějaký funkci v tom týmu. Teď převládá samozřejmě to, že bych chtěl být spíš v té funkci v tom týmu, než na tom hřišti. Není to o tom, že samozřejmě chybí vám to někdy, chcete se tam vrátit, ale chtěl bych vyzkoušet tuhletu variantu a uvidíme, jestli to někam bude směřovat nebo nebude. No. Takže takový ten pohovorový blábol, kde se vidíš za 5 let? To opravdu teď říct nemůžu, jako já takhle... Neříkám se ničeho, jo. Je to prostě otevřený. Já jsem teď na Viktorce a snažím se s Viktorkou udělat nebo pracovat na maximum, aby jsme Viktorku vrátili tam, kam patří. A co bude dál, to uvidíme později prostě. No a přitom stačilo říct s Viktorkou v první lize, že jo? Přesně tak. Viktorku. Přesně. V to věříme i my fanoušci a myslím si, že je to takový hezký zakončení toho našeho povídání. Protože jsme probrali komplet všechny body z toho scénáře, který Jíra připravil zase. Takže Žižkováci, tohle to byl 4. díl našeho magazínu občasníku Žižkov Tempo. Naším hostem byl sportovní manažer Viktorky Zdeněk Koukal. Zdenku, díky moc. Já vám děkuji za pozvání a Žižkov Tempo. Ať to šlape do konce sezóny. Ať to šlape, přesně tak.
Díky. Žižkováci, mějte se, ahoj. Ahoj. Viktorka Žižkov!